Jan Chýle poprvé na nejvyšším stupínku v rámci pohárových velkých cen, tak první komentář, první dojmy. Skvěle, jednoduše skvělý, skvělý zážitek dneska. Když jsem se díval včera na Hamburg, tak jsem velice fandil ještě Opatrnému a ve schodě s Jirkou Papouškem musím, že jsem očekával jeho vítězství a doufám, že mi to Aleš promine, že byl až za mnou. Pojďme ale postupně, pojďme do základní části dnešní velké ceny. Poměrně početné startovní pole, 50 dvojic a pouze pět bezchybných, to se asi neočekávalo to se neočekávalo, i když já, když jsem si procházel parkour, tak smělost mých kolegů, kteří říkali mnohem větší číslo, jsem nezdílel, netušil jsem, že bude jen pět bezchybných, ale, ale náročnost toho parkouru jistá byla, takže to není takový, pro mě to není takové překvapení. Finálová desítka, pět bezchybných, jednou jeden, jednou dva a třikrát čtyři trestné body. To byla výchozí pozice, která neskýtala záruku toho, že bez chyby to bude jisté, jisté stupně vítězů to asi ne, neskýtala, ale, ale, já jsem si v celku věřil a, a, po jakýsi velké podpoře pana Jiřího Pecháčka to bylo ještě lepší. Ale Šopatrný měl ve finále dva koně, tím prvním parkourem hodně přitlačil na pilu, tak říkají, ten čas byl velmi krátký, velmi dobrý a bylo to bez chyby. Jak to hodně zajímalo vaší psychikou? Nezahýbal, přiznám se, že ne. Díval jsem se na Aleše, jak jel, spíše jsem se díval na jakési, jako, co bych mohl obkoukat, z čeho bych si mohl všimnout, ale byl jsem klidný. Když jste prošel finálovým parkourem bez chyby, věřil jste, že to bude to umístění, které to nakonec bylo? Tak to jsem nevěřil, samozřejmě do poslední chvíle to nebylo rozhodnutý, takže nevěřil jsem. Věděl jsem, že zřejmě bude dobré umístění, ale vítězství jsem nečekal v tu chvíli. Poslední šel Aleš Opatrný, ten, tam stačilo dojít bez chyby a vyšlo by to na, na první místo konečného pořadí. Nakonec tady přišla chyba. Koukal jste na jeho výkon, co se stalo? Samozřejmě díval jsem se na jeho výkon. Jedna náhodná chyba, stát se může kdykoliv. Jedna chyba je vždycky smůla prakticky. Premiérové vítězství, jak to hodně změní vaše sportovní plány pro sezónu 2017? Tak samozřejmě nějaké plány mám, nicméně chceš-li pobavit Pána Boha se znamo se svými plány do budoucna, takže může se stát cokoliv, budu dál pokračovat samozřejmě v ježdění po Českém skokovém poháru. V Radíšku Usadské v posledních dvou dnech panovalo velmi teplé počasí. Jak to hodně ovlivnilo výkony jezdců a koní? Já, si, já bych nepřeceňoval vliv počasí. Myslím si, že bylo hezky, byl krásný dny, ale myslím si, že to počasí nemělo nějaký razantní vliv na výkony jezdců ani koní. Hradíško Usadské prožilo svou pohárovou premiéru. Pojďme se podívat na ten fakt z několika úhlu pohledu. Jak to vnímáte vým, vy? Hradíško je velmi hezký areál, myslím si, že si zaslouží, aby se zde konaly takovéto vrcholné závody a pořadatelé zvládli, myslím si, všechno velmi dobře. Já jsem velmi spokojen samozřejmě. Vítěz je téměř vždy spokojen, ale já musím konstatovat, že jsem velmi spokojen i tak. Každopádně velká gratulace k tomu premiérovému vítězství. Děkuji moc krát. Chtěl bych ještě samozřejmě poděkovat celému mému týmu, manželům Pecháčkovým, se kterým mám tu čest být spolumajitelem vítězného koně. A chtěl bych ještě zmínit chovatele toho koně, pana Jana Vanhu, který už není mezi námi a který by měl určitě radost, protože Cool Paradise byl jeho velmi oblíbený kůň a i vlastně druhá Flying Star je pohřebci Kon což byl opět tedy hřebec pana Jana Vanihy, takže Pane Vaniho, jestli se díváte, doufám, že máte radost.